Nejvíc to. Jo, my to je jenom přátelské emoji. Abych uznal, že jsem samý. Vzpomeň na mě, císařů. Budu volat o pomoc. Ne, to mě učíš. Vím všechno. Ví, jak se nám dožíváš k vás panem Šinkem. Já. Důfám všichni panoši na káro, že je převlečená je pány. Taky smělče. Tak to se vás pro lépe ukáže sladká pravda. Oh,
svému dovolu. Rád bych jen věděl, proč jsi to učinila. Ale musím uznat, že oblek váš teď velmi sluší. Arno se zasměje, až se to doví. Ale bude jediný, kdo to smí vědět. Nikdo jiný. Arnoš ví ovšem. Pomáhal mi s touto hrou. Doufám, výsosti, že mi odpustíš, že tady to zároveň léka. Císařina byla znepokojená tím dlouhým pobytem v Opravě. Ale její žádný most mě přeci jen trochu znepokojuje. Ví Bůh, Eliško, jak jsem vyzkoušel stát pod tvém bodem. Já to všechno slyšela a tisíckrát ti za to žehnala. Všechno je to mé dílo, milostivý pane. Viděl jsem smutek císařovi, asi nejvíčící rozmrzelosti. A mý pravidla věc, opřít se zlu hned z počátku a vyrvat jej i z kořeny. Bylo třeba pádný důkaz, jak se vyrvat na omyl a to se podařilo. Děkuji ti, Arnošte, a odpouští. Kde však císařovna zůstat nesmí? Kde tak sám zákonodárce jednat proti svým zákonům? Vždyť já je musím nejpřísněji zachovávat. A proto my dva odjedeme. Ještě teď? Ano, pojedeme na tvůj hrad tady. Arnošte, všechno potravím, ať dá připravit slunit. Pojedeme s Kališky na koni. Prvně? A nebo, jestli chceš, Eliško? Unesu tě? Budu unesena. Dobře, stříc. Pojďme tedy. Císařská milosti. Je vše připraveno? No naopak, vše je ztraceno. Král Petr ale voje Štěpán, že mě vše vědí a obcházejí nějak dobře. To je znamenité. Karol IV. Zajace svou ženou na Karlštejně. Život lepší zdá se, a život lepší zdá se.